tak když někdo uslyší slovo hacker, tak si řekne, pozor, pozor, to je ten zlej. Musí to tak vždycky být? V realitě je to spíš takový, že hackři se dělí na ty hodný a ty zlý a pak je něco mezi, což je v podstatě většina z nás, by se tak dalo říct. Mm -hmm. A když řekneš Indra Karásek hacker, tak já mám radši, když se říká, že dělám zpravodajství bezpečnostních hrozeb. To zní tak jako hrozně nudně, ale je, je, je to jako zajímavý, Protože ty vlastně musíš, abys tuhle práci mohl dělat, tak ty musíš mít přehled právě o tom, co ty hekři dělají, co chystají, co je zajímá, na čem zrovna pracují. Musíš si umět zmapovat, kde udeří příště, co tam použijou, co by je mohlo zajímat, co ho tam teď ukradnou, kde to budou chtít prodat, a třeba už na tom místě čekat a a monitorovat, jako jestli tam náhodou už něco takového neprodávají. To byl teď případ, dvakrát se to stalo s nějakým, dejme tomu, kritickou infrastrukturou v Česku, že hackři ransomwareové gang se někam dostali, vykradli nějaký data a díky tomu vlastně, že jsem čekal na tom místě, kde jsem věděl, že ty data pak vypustí, tak jsem o tom hned věděl a hned jsem mohl třeba se jako upozornit někoho, jako bacha, něco tam máte. Tohle je jako takový akčnější, než se možná zdá. <laughs> to je neuvěřitelný. Jakože, jak ty můžeš vědět, když těch cílů může být jako milion, tak jak ty můžeš vědět, kde zrovna... To znamená, ty, si, ty sám si uděláš takový menší research, zkusíš na určitý dveře zaklepat, tak když vidíš, že jdou strašně jednoduše bude tak je sice zavřeš, protože seš ten hodnej, ale říkáš si, aha dobrý, tak tady, jako, tady je dost reálný, že ten, kdo bude chtít, tak to rozrazí. Jo, jo říkáš tak jako opatrně. Jo? No. <laughs> já, já, oficiálně máme ve firmě pravidlu, že my nesmíme ani hekovat, ani dělat nějaký agresivnější skeny zranitelností a nesmíme ani hekovat někoho, kdo už někoho hacknul, jako hackbacks se tomu říká. No, to je oficiální. Občas se jako v soukromém čase neplaceným, tudíž tam, kde jsem sám svým pánem, tam si občas podíváme za nějaký ty dveře, jak ty říkáš, protože tam se teprve dějou ty zajímavé věci co zvenku třeba nevidíš. Ok, ok. Ať tě pořád neglorifikuju tady tu tu profesi, když k tomu mám velký respekt, tak jak to, že tě nikdy nestáhla ta druhá strana. Protože jako samozřejmě ty jsi v té situaci, já si to nemůžu myslet, ale ve chvíli, kdy děláš to dobro, tak jsi nějak placený. a ve chvíli, kdy bys byl člověk, který by si chtěl rychle vydělat milion korun, tak máš docela rychlou možnost Uh, proč to tak není? Protože nevěřím tomu, že ti nikdy nepřišla možnost jít na druhou stranu síly. Já jsem rád, že to říkáš. Ta možnost chodí celkem pravidelně a nevím, jestli to můžu říct tak napřímo, když tak to vystřihni, ale třeba od firmy Huawei mm -hmm. mi přišla před nějakýma x měsícama nabídka docela zajímavá, Akorát já mám k téhle firmě určitý předsudky a nešel bych pro ně pracovat, ale překvapilo mě, to bylo nejvíc peněz, co mi kdy na, kdo nabízel. Ty mm -hmm. mi nabízeli 420 tisíc měsíčně. Mm -hmm. To už se člověk jako zamyslí. Ale zase já se bojím, že jsem pro ně byl zajímavý tím, co jsem dělal předtím a to je jakoby know-how nebo kontakty znalosti, který bych strašně nerad mm -hmm. jen tak mm -hmm. jako předal v uvozovkách nepříteli. Takže to nepřipadá v úvahu. Protože to, co se mi opravdu líbí na té mojí práci, je to, že to má nějakou misi. Že to hmm. není v uvozovkách jenom, co třeba dělají Pentestři, že ty si najme nějaká korporace a chce proskoumat, jestli třeba mají dobře zabezpečenou databázi nebo dejme tomu i celou firmu nebo tak. Ale je to vždycky jenom takový ten, ten mal, small picture, já nevím, jak to říct česky. A mně se právě na té práci, co má možnost dělat, já líbí, že já můžu ale pomáhat jako chránit celý třeba náš stát z pohledu té infrastruktury tím, že tam hledám nějaký ty zranitelnosti nebo hlídám, kdo na to útočí a tak. A to je jako hrozně hezký pocit. A já nejsem placený špatně, takže nemám jako nouzi, abych nutně hledal peníze a tenhle pocit to vynahradí. Pojďme zkusit teďka rozdělit faktu realitu, co se na tom světě děje, versus to, co je ve filmech a je to jako nonsense a jenom si to myslíme, ale je to prostě bullshit. Jo. Představ si, že jsi hacker a teď řekni jenom to, co můžeš, protože zase nechceme fakt ukazovat jakýkoliv návod. Jo. Mm -hmm. Ale představ si, že jsi hacker a řekneš si, potřebuji nějaký počítač. Když jsem se na dnešek připravil, tak já si říkám, jak vůbec vypadá počítač takového hekra? Je to ten stolní PC, kde si složíme myš, klávesnici, obrazovku, nebo to bude úplně něco, já nevím, ty logo, bude to jedna fleška, kterou, nevím, zapojí někam? Jako, jaká je realita? Záleží na způsobu toho, na co ten počítač chceš, co s tím hodláš dělat. Mm -hmm. Já mám třeba, a to je realita, a to zároveň bych viděl i v nějakém. Myslím, že to bylo v Robotovi, že měl na flešce taky. To je takový speciálně nainstalovaný operační systém na flešku, že z toho nastartuješ ten počítač. Mm -hmm. Ono to žije jenom v operační paměti, a když to vypneš, tak buď se to přemaže nulama, nebo to nějak, nějakým jiným způsobem to nenechává prostě stopy. Ale ve chvíli, kdy je to nastartovaný, tak to funguje jako normálně ten, ten počítač, ze kterého si to pustil a může to využívat všechny jeho nástroje, všech jako paměť, sílu procesoru. No, no počkej, na tohle já jsem se na, na tebe připravil. Ty no? teď mluvíš o flešce, která je v těch filmech. Hmm? která je ještě v filmech, protože ty přijdeš jako ten lupič, který se floupá do 27. patra, ty výškový budovy, má tam domluveno, že ještě někdo minutu a půl pohlídá u dveří, než někdo půjde, vezme tu flešku, strčí to do toho počítače a teď tam vidíš ten loading, jak se to tam jako loaduje. Jo. Asi to není takhle. A pak zazní I'm in. <laughs> Přesně. Jo. Process complete nebo něco, něco mm -hmm. tohle. Takže... Ty mi chceš říct, že opravdu já mám flešku, která už je přednastavená víceméně jako počítač, je v ní operační systém. A já o velikosti flešky zařízením vytáhnu všechny data z toho počítače, jako reálně třeba za dvě minuty, za pět minut a odcházím. Záleží na rychlosti zápisu jenom. Takže možná to není, nejsou dvě minuty, ale třeba sedm minut, ale jde to. Opravdu okay. jo. Ale samozřejmě. Uh... To tomu se říká jako bad USB et jako, já nevím, jak to říct ani česky, a to je no, já myslím, jeno, že posluchači jeno. rozumí. A vtip je v tom, že máš teda nějaký kód na té flešce, která ale vypadá jako fleška, ale ty myslíš něco trochu jiného. To mm -hmm. vypadá jako fleška, ale je to takový zařízení, který tomu počítači řekne, ahoj, já jsem klávesnice a tvůj uživatel na mě teď napsal tohle, tak to udělej. A to to udělá. To je právě ten trik, že on, ten počítač, neví, že je to flashka, takže tam nenasadí takový ty ochrany a procesy, jako když tam dáš flashku a umožní spouštět kód. Okay, a okay. v tom případě jde třeba vytáhnout hesla, ukrást dokumenty, přidat uživatele s nějakou vzdálenou plochou, aby se tam mohl jako podívat zvenku, nainstalovat mm -hmm. tam třeba zprávy VPN tunel, aby mohl pak pracovat a pokračovat v nějakých útocích odkudkoliv. To jo. To je pár desítek vteřin, klidně. Když je ten počítač odemčený. Když je no, zamčený. Tak to je dobrý point. Takže tak. když mi ukradnou počítač, mm -hmm. ale je zamčený, tak mám ještě trošku nějakou šanci, že by ho třeba nemuseli odemčít. Jo, pokud neuhodnou tvé heslo, tak hmm. docela velkou. Takže se dá říct, že třeba od Windows 11, nebo ne, prostě teď ve Windows 11 už to není taková legrace. Hmm. Ale třeba od desítek zpátky k nějakým sedm, přes jako XP, sedmičky, dvoutisícovky tam to jde. A, a ty jsi jsi to si zase nějaký generátory hesel, ne? že oni vždycky něco zapíchli v tom, v tom uh, filmu do toho počítače a tam začaly valit ty čísla a, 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 a písmena a za chvilku tam vyskočilo vždycky jedno písmeno, druhý písmeno, bum, bum a měli heslo To je, to hezký je science fiction. pro film, ale ve skutečnosti si to vytáhne. Ten počítač, když se do něj přihlásíš, tak on má v operační paměti a na disku napsaný to heslo, který ty jsi tam zadal. Mm -hmm. A když potřebuje se třeba ujistit, že. To, co tam někdo dělá, že je to ten jeho uživatel, tak se podívá tady do toho souboru, jestli tam je to heslo, jestli to je to ono. No A tahle ta flaška právě umí si to vytáhnout z toho souboru, takže ona nemusí tam sázet přesně ty čísla. Mm -hmm. A teď tam není taková ta běžící linka. Jo? Jak mu říká: dělaj, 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 už nemáme čas, to to není ono. <laughs> okay, to zrovna okay. je spíš ten film.